Je prezident Klaus národní hrdina, anebo zrádce? Je to člověk pomílený, anebo naopak rozumný? Obrovská zášť, déšť podpisů, déšť nadávek, déšť tlaků a nevím čeho ještě, který šel na prezidenta v uplynulých dnech za to, že chtěl vymoci pro Česko výjimku, mně nepřipadal jenom jako obrovský brutální útok Čechů, ale jsem přesvědčen, že bohužel toto jsou všechno následky 17. listopadu 1989 a toho prvního, co se tady stalo, že se totiž začala převracet historie. Jestliže bývalý prezident Havel, ale opravdu bývalý, tak obrovsky trpěl ve vězení, že dostával bony ze zahraničí, že si mohl nakupovat v Tuzexu a že opravdu ho nechávali na pokoji tehdejší policajti, tak on to nedělal zadarmo. On to dělal, myslím si, už tehdy s tím vědomím, že tady dojde k převratu. A jsem přesvědčený, že to všechno byla vlastně organizovaná síla, která měla přesně historicky spočítáno, v kterých dobách se má co udělat, jak obrovský teroristický útok se má vést na český národ. Snad já se nebojím v té úvaze použít i slovo genocida českého národa. Já jsem o tom dokonce i přesvědčen, že historici jednou právě o letech 1989 až 2000 a nevíme, dokdy to bude, budou hovořit jako o další genocidě českého národa, protože dovedu si představit, že ani za císaře Františka Josefa nebyl takový teror a takový nátlak na český národ, aby skutečně teda snad, kromě toho, že netlačuje na češtinu, aby zmizela ze zemského povrchu, takže vlastně jinými způsoby, zejména ekonomickými, finančními a dalšími, útočili na náš národ naprosto bezprecedentním způsobem. No a ty kořeny toho zla všeho můžeme spatřovat v tom, že vlastně už počátkem 90. let byli tlačeni, ti novodobí mocipáni, k tomu, aby se omluvili Němcům. Tehdy ještě tady byly síly, které říkali, neomlouvejte se, protože sudetští Němci nezemřeli, ani nespí, oni jenom tichými prostředky tady budují síť toho, aby se dostali zpátky k majetkům. Tehdy mimochodem jim v tom bránili německé vlády a buďme rádi, že ty německé vlády měly takový postoj, protože jinak se domnívám, že celé pohraničí až po Mělník už by bylo dneska německé. No ale těmi omluvami Václava Havla a dalších a tím nátlakem vlastně se otevřela Pandořina skříňka. Ta Pandořina skříňka vlastně věje do dneška. Vidíme, že skutečně ekonomika kapitalismu zkrachovala. Krize je strašlivá, neříkejme si, že je to daleko horší krize, než byla ve 30. letech. Jediný rozdíl je, že se nepálí dneska obilí v pecích a neschazuje se obilí do moře, protože dneska už mají lidé trošku jiné prostředky, kultivovanější. Ale prostě ta krize je strašlivá a nebýt té krize, tak vlastně vidíme to, jak ti sudetští Němci měli záměr zakoupit vlastně celé české pohraničí a potom vlastně už jenom převrátit historii v tom, že řeknou, ono to tady bylo německé, vy jste k nám byli zlí, vy jste nás vyháněli a počkejte, oni vaše děti už budou říkat pravý opak, protože my k ním budeme hodní, my jim budeme posílat různé pamlsky a tam nabílíme kostel a budeme tady upevňovat církevní vztahy. A počkej, to přežije tahleta generace, co věděla, jak to za té druhé světové války vypadalo. No a vaše děti nebo vnuci už budou říkat, proč jste to vy oškliví Češi těm hodným Němcům dělali.